Příchod digitální fotografie způsobil revoluci. Fotografie byly dříve vnímány jako přesný doklad toho, co se vyfotilo. Zkrátka to, co je na fotce, je fakt, je to důkaz, takhle to bylo. Digitální fotografie ovšem tyto jistoty narušují. Nyní je možné fotografie kopírovat ve stejné kvalitě, využívat je jako nástroj globální komunikace a hlavně je mnohem jednodušší fotografie upravovat neboli manipulovat. Pokud chcete fotku manipulovat, ať už proto máte jakékoliv důvody, pravděpodobně uděláte některou z těchto základních úprav. Něco vložíte, vymažete, nahradíte nebo rearanžujete. Na těchto úpravách jsou pak založené konkrétní techniky manipulace, kterých si dnes představíme celkem 7. První technikou je klonování. Klonování si můžeme vysvětlit jako zmnožení jednotlivých objektů, postav či prvků na fotografii. Takto vznikla například fotografie 6 astronautů na měsíci, na níž byla zmnožena postava Edwina Aldrina, původně vyfoceného jeho kolegou Neilem Armstrongem. Fotografie byla následně použita jako obálka speciálního čísla časopisu Time. Další technikou je spojení snímků, kdy se, jak název napovídá, provádí spojení dvou nebo několika snímků dohromady. Takto mohou vzniknout momenty, které se nikdy nestaly. Viděli jste už někdy poklidné stádo antilop, kolem kterého projíždí plnou rychlostí vlak? Neviděl ho ani čínský fotograf, který s takovým snímkem sklidil velké uznání po celém světě. Jak se ale nakonec ukázalo, onen zázračný moment symbiozy člověka s přírodou nikdy nenastal. Snímky můžete spojovat, ale také lze vložit prvky či objekty z jedné fotografie do druhé. Příkladem takové úpravy může být fotografie Ronalda Reagana, opět z obálky magazínu Time, kdy byly v postprodukci do jeho tváře vloženy slzy ze snímku plačícího dítěte. Čtvrtou technikou manipulace digitální fotografie je jedna z nejstarších využívaných úprav fotografií vůbec, a to výměna hlavy u postavy. Pravděpodobně jste už někdy viděli portrét Abrahama Lincolna, ale co jste možná netušili je, že existuje rozšířená verze tohoto portrétu, na které je hlava amerického prezidenta nasazena na tělo i ženského senátora. Dnes tuto techniku určitě znáte z bulvárních časopisů. V bulvárních a lifestyleových médiích je také hojně používaná retuš. Při této technice se určité objekty nechávají zmizet ze záběru. Jako například cigarety z portrétu slavných osobností, nebo jednoduše předměty, které nějakým způsobem ruší kompozici scény. Šestá technika se jmenuje rearanžování objektů, postav či jiných prvků. S využitím tohoto přístupu je možné prvky v rámci fotografie přemístit a docílit tak třeba toho, že zobrazíme dvě postavy podstatně blíže k sobě, než byly ve skutečnosti, a vyvoláme tak představu jejich užšího vztahu. A pokud by to nestačilo, lze zajít ještě dál. Možnosti digitální fotografie nám umožňují vytvořit také zcela fiktivní snímky, bez předlohy ve fyzickém světě. Díky výřezu objektů z jiných vizuálních děl, jejich přemístění a spojení, může vzniknout fotografie fiktivního setkání historických osobností nebo jiný zcela fantazijní výjev. Ať už se na fotografie díváte nebo je upravujete, mějte na paměti jednoduchou rovnici. To, co vidíte, není zákonitě skutečností.